Šikovnejku. Ty jsi pašák. Výborně. Ano. To je šikula. Pane šikovný. To je šikulka. Šikovný mereček. Šikovný mereček. Ty si budeš číst složení, jo? Ty si budeš číst, pane profesore. Pera. Mám já to ale vzdělaný psa, viď? Hala, co z druhé strany, Merečku? Co z druhé strany? Co? Ty jsi šikulka. No, ty jsi šikovný kluk. Výborně, výborně. Šikovný klapeček, jo, jo, výborně. Šikulka. To tě baví, veď? To je prýma. To je prýma, Merečku.